teď tím útokem vlka se vlastně stalo to, že my nejsme schopni plnit všechny smlouvy, které máme, protože v tomto měsíci, nebo vlastně koncem předchozího měsíce, došlo ke třem útokům, kde byly zabity sice jenom asi tři ovce, ale následně, nebo hned po tom útoku, ovci dostali záněty, protože tam to způsobil stresový faktor. A vlastně za tři neděle jsme přišli o 50 do jiných ovcí. Ty mastitidy jsou vlastně polyfaktoriální onemocnění. Musí tam být spousta příčin, které to způsobují. A ta obrovská příčina je zrovna ten útok vlků, který to stádo ovcí neskutečně vystresuje. Ale vystresuje ho ne na tu chvíli, kdy ten vlk útočí, ale ty ovce si to pamatujou několik dní. A v podstatě následkem jsou mastitidy, který ten první den nebo ty první hodiny, to vypadá, že to vemeno je jenom zvětšený, zarudlý, prostě ovce nežere, má teplotu a v podstatě nemá mlíko. Za dalších 12 hodin vlastně to vemeno může i zčernat, prudce zčervenat, vlastně dochází tam k nekrózám. Takže tohleto všecko vlastně jsou následky útoku vlků, pakliže ten vlk se prožene mlíčným stádem ovcí. Bohužel viděl jsem spoustu chovatelů nebo spoustu zvířat u chovatelů za poslední dva roky tady na Bromovsku, kde vlastně jsem viděl opravdu týraný zvířata tím, že vlastně tomu vlkovi utekli. Byly rozsápaný cáry kůže, kusy masa a ty zvířata ještě třeba chodili a ty zvířata se neskutečně trápili. Takže o tom se nemluví, ale v podstatě to asi naše společnost teďka toleruje a chce. Prostě ochrana proti vlku neexistuje. Existovala by postavit tady někde 3-metrový plot z nějakého pevného pletiva, zakopat půl metru do země, osnatej drát nahoru. To by fungovalo, ale chceme bydlet v Osvětimi. Chceme, aby celá krajina v celé Evropě vypadala jako Osvětim. Každý, kdo chová nějaký dobytek, tak bude mít takovýhle plot. I to je naprostý nesmysl. V loňském roce jsme vlastně přišli o dvě telata. Od té doby se snažíme dělat všechna možná opatření. A myslel jsem si, že prostě ekologové nebo i CHKO, že bude spíš na naší straně, protože vlastně jsme hospodáři, kteří hospodaříme ekologicky. Na pastvinách je spousta hmyzu, do orný půdy dodáváme hnůj. Prostě takže vlastně chráníme i tu krajinu před erozí, před povodněma, suchem a tak dál. Všechny vlastně naše pozemky jsou ekologické, to znamená, že kdyby prostě jsme neměli ten dobytek a měli jsme se živit nějak jinak, tak to možná bude muset začít dělat konvenčně, bude muset začít i pole stříkat, dělat nějaký tržní plodiny, řepku, kukuřici a prostě nevím, jestli to je úplně to, co by mělo CHKO tady chtít. Ohrada vlka 100% nikdy nezastaví. Já mám takový pocit, že všichni, kdo vymýšlí ty ohrady, nikdy ohradu nestavili, nikdy nestavili ohradu v takhle členitým terénu. Když budu chovat psa a budu ho chtít něco odnaučit, tak vemu noviny a plácnu ho. Když ho budu chtít něco naučit, tak mu dám odměnu. Já prostě dneska vlastně tomu vlkovi jenom nabízím odměnu za to, že on přeskočí tu ohradu a nemám vůbec žádnou šanci, jak mu vysvětlit, že to nemá dělat. Prostě já tam můžu chodit, plašit ho, ale on je tak chytrý, že když tam budu, tak se nepřiblíží. Vždycky tam půjde, když já tam nebudu. A já bych potřeboval prostě nějaké opatření, kterým bych mu vysvětlil, že když přeskočí tu ohradu, takže to špatně. Počáteční vize nás tady na Broumovsku byly, že vlk bude zdravotní policie. Pomůže ty populaci jít v ty kondici nahoru. Pomůže odstranit ty jedince, kteří jsou v té populaci nežádoucí. Jsou nějakým způsobem handicapovaní. To se tady nepotvrdilo. Před zhruba 30 lety se mufloní zvěř objevila i v části naší honitby a my jsme se začali podle jednoduchých pravidel chovu mufloní zvěře věnovat. Dosáhli jsme, myslím si, podle našich ukazatelů jednoznačně světové kvality, jak v trofeji, tak i v samotném genetickém původu ty zvěře. Často je zmiňováno ve sdělovacích prostředcích i v odborných kruzích, že vlk je spasitel likvidace černé zvěře, že se stoupil jako mesiáš, je tady o to, aby likvidoval černou zvěř. Za poslední kalendářní rok jsme nalezli více jak 60 kusů spárkaté zvěře, jednoznačně stržené vlky a mezi nimi nebylo, a to říkám zodpovědně, ani jedno prase divoké.
Největší lží vůči myslivecké veřejnosti je tvrzení, že myslivec chce vlka vystřílet z důvodu jeho konkurence vůči volně žijící zvěři. Je to nesmysl. My od začátku chceme spolupracovat s ochranou přírody, s ochránci přírody. Proto jsme iniciovali několik schůzek, účastníme se seminářů, abychom se s nimi domluvili na tom, co s tím vlkem do budoucna. Od roku 1997 máme výjimku záchranného chovu raka říčního. Od roku 2005 jsme zjistili rapidní úbytek raků na chounech pod rybníčkách, jo, a přišli jsme na to, že to dělá vydra říční. Vlastně najednou během 2-3 let nám z těch řek ty ryby prakticky zmizely. Nejhorší situace byla u Lipana Podhorního. V našich tocích se vyskytuje určitá věková struktura těch ryb, která je pro tento tok typická. Měly by tam být zastoupeny ryby od těch nejmenších přes tu střední kategorii a až po ty velké ryby, které my nazýváme mateční nebo generační. Jsou tady takové zažité stereotypy, že když prostě ta populace toho pstruha se sníží, takže ubude i těch vider, ale to není pravda. Ta vidra si jenom kontinuálně přejde na jiné revíry, což už ten pstruh udělat nemůže. Ten z té vody prostě nikam neodejde, ten bude sežrán a v podstatě ta populace tam se nemusí vůbec obnovit. Pakliže opravdu nedojde k nějaké seriózní diskuzi a k regulaci predátorů, tak jsem přesvědčen o tom, že některé druhy, a tady opravdu podotýkám Lipan Podhorní, dám ho na první místo, potom samozřejmě velmi výrazně to bude i potočák, pstruh obecný, bude to třeba i vranka obecná, tak opravdu mám velký strach z toho, že naše generace nebo moje děti už vlastně se nebudou, budou ho moc akorát vidět někde třeba možná v nějaké umělé nádrži. Protože z té volné vody, jak za těch 10 let vlastně zmizel a prakticky dneska ho máme už jenom na pár lokalitách a v omezených počtech, tak zmizí úplně.